Strana 40, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte přímku P a vyznačte bod A. Bod A neleží na přímce P. Na přímce P se strojte pomocí kružítka body B a C, které budou mít od bodu A stejnou vzdálenost. Náčrtek nám pomůže. Tak a ještě jednou čtu. narysujte přímku P. Tak od ruky, přímka P, no trošku vlnitá. Vyznačte bod A, neleží na přímce. Na přímce P se strojte pomocí kružítka, pomocí kružítka a musí mít stejnou vzdálenost. Tak jak to uděláme s tím kružítkem? Kružítko zapíchneme do bodu A, bod A bude střed kružnice, která protne přímku P a vzniknou dva průsečíky, bod B a bod C, ještě si pojmenuji tu kružnici K, no a protože to jsou body, které jsou na kružnici a střed je bod A, tak ty body musí mít stejnou vzdálenost od toho bodu A, protože to je střed té kružnice K, která protíná tu přímku P. Dobře, dost povídání, jdeme na konstrukci. Tak, přímka. To znamená přímá čára, která je pojmenovaná. Bod A jsme si řekli, že může ležet klidně i dole. Kružítko a teďka pozor, abychom ho dostatečně rozevřeli. No, tohle by bylo málo. Takže takhle, už to bude lepší, jo takhle nějak, narýsujeme celou tu kružnici, pojmenujeme ji kružnice K a tady jsou ty dva průsečíky. Bod B, trošku poopravím, bod C. No a jako zápis bychom si mohli zapsat, že body body. B a C jsou průsečíky, průsečíky, průsečíky a čeho? Kružnice K, takže kružnice, kružnice K a čeho ještě a přímky P. Přímky P. Tak a ta kružnice, ta má střed A, no a poloměr takový, abychom protnuli tu přímku. No a potom vzniknou dva body, které jsou od toho středu té kružnice, čili od bodu A stejně vzdálený. Rozumíme tomu? Fajn, takže co jsi to, co? Vyzkoušíte.